Řekl jsem si, že by tohle video mělo být něčím speciální, něčím úžasný, jedinečný. A tak jsem si dneska oblíkl kalhoty. Cringe. Bože, to bylo trapný. Zdravím všechny, moje jméno je Ogi a já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme další Clash Royale, další utrácení a další speciální deck. Mně se zdá, že to říkám poslední dobou nějak často, tohle. Další. A to speciální. Nezdá se vám. Dneska jsem si pro vás připravil kupování té nejdražší oferky z Lunar New Year oferek. Je to teda ta za 500 korun, ve které je 2,5 tisíce gemů, 50 tisíc goldů a Legendary Kings 6, což je skvělá čestka, momentálně asi jedna z nejlepších ve hře, nejli nejlepší. A z těch karet, které potom padnou, v té čestce si ještě poskládám deck a s ním si zkusím pár bitev, takže bude to naprosto skvělý a rozhodně všechno vyhraju. Ale tentokrát s ním půjdu do ranku a nebudu se schovávat za nějakou challenge. O to horší to ještě dneska bude. Takhle úžasně tady mám papírek, takhle úžasně tady mám tuštičku. Budu si zapisovat to, co mi padne a nemusíme dál otálet, jdeme to rovnou koupit. Vy teďka vidíte rozmazanou obrazovku, protože hej, nemusíte úplně vidět můj e-mail, nemusíte úplně vidět počet písmenek nebo číslic hesla na můj účet. Tohle všechno vidět nemusíte, já jsem vám to zakryl, tak hej, nezabijete mě kvůli tomu, jo? Není to nutný. Já to tady teďka odkliknu, jo, tady dám, že confirm, buď si tím smažu celý účet, nebo si tím koupím tu oferku, já jsem to nějak nečetl, tak budu doufat, že to bude ta oferka. Tak, už jsem to potvrdil, už se nám to tady načetlo, dámy a pánové, já se selek normálně, že se to pokazilo a že se mi to nepřidá, jak to restartovalo tu hru. Tak jako tak, přátelé, 4200 goldů, to si píšu jako kart. Ha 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 ha. S tím, že tahle čestka, pokud nevíte, tak funguje na stylu draft čestky, jak vybíráte si karty, s tím, že v téhle čestce je potvrzená legendárka na konci. Takže to vlastně funguje jako legendary česta a draft česta dohromady. Až takhle hustý to je. Tak, 12x Goblin Gang nebo 12x Minion Horda, já si tady vezmu, ono je to vlastně úplně jedno, Goblin Gang třeba. Klikl jsem na Goblin Gang, já vlastně stavím ten deck z toho, že jo. Tak to jsem mohl trochu přemýšlet, než jsem to vybral. Píšu si Goblin Gang. Ale mohl jsem vzít upřímně tu hordu, aby se možná do nějakého toho dečíku hodila víc. Co je tam dál? Další komunky. Buď 55x bomber nebo 55x archerky. Vezmu si archerky, protože si je vzít chci a zároveň si myslím, že se mi do toho deku i hodí. A dám jim přednost před bomberem, takže archerky. Další, co tu máme, 189 common karet, přátelé, to už je hrozně moc. To už hrozně moc. Vezmu si miniony už jenom proto, že se mi do toho deku hodí víc a už jenom proto, že jich tady míň. A zase, jak vidíte, Spear Gobliny můžu upgradeovat na level 11 i 12. Je to tak? Opravdu je to tak. Opravdu mám Spear Gobliny na 10. Je to možný, přátelé, já si mě fakt vůbec nehraju a nějak mi to ani nechybí. Takže si vezmu miniony. Už mám nějakých 3000 minionů a minioni můžou jít na max. To je super. Tu už máme 3 karty. 30x Heal Spell anebo 30x Ice Golem. Heal Spell se vůbec nehraje, o tom není pochyb. Ice Golem se hraje o něco víc. A přece jenom ho mám i radši, nevím co z toho deku teda bude, potřebuju tady nějakýho tanka. Ale píšu si tady teda toho Ice Golema, ještě jsem si ho sice nevybral, ale už si ho tady teda zapisuju, odklikávám ho a Ice Golem už je na level 9, to je taky úžasná věc. Pokračujeme dál, další rare karty, pak budou teda epiky a pak už ty legendárky. Což znamená, teďka ty vybíráme mezi Dark Goblinem a mezi Infernem. 40 rare karet už je docela hodně, tady bych se možná i soustředil na to, co tady kliknu. Zatím tady v tomhle deku máme teda miniony, archerky, Goblin Gang a Ice Golema. Do tohohle deku se rozhodně hodí víc Inferno. Dark Goblina stejně tolik nehraju a Inferno Tower mám ve svém lockbaitu, takže já se stejně přikloním k té Inferno Towerce a rovnou si ji tady i zapíšu. To už máme 6 karet, přátelé, ono to vyjde úplně přesně. Já jsem to opravdu nečekal, že to vyjde až takhle dobře. Abych řekl pravdu, vůbec nevím, kolik epiku tam bude, ale docela se těším a doufám, že tam nebudu vybírat třeba mezi Ragepelem a Clonespelem, to by bylo opravdu hodně smutný. Výběr je skvělej, úžasný přímo. Přímo úžasný. Já totiž sbírám a každou neděli requestuju barel, který hraju ve svém lockbaitu, takže rozhodně si tady vezmu barel. Prince je taky skvělá karta, ale já prostě potřebuju ten barel už dát na level 7. Byla by to první epic karta na level 7 a už mi zbývá jenom 56, což je bezva. Tak, píšu si teda barel, tady ten deck vypadá hodně zvláštně, nemuselo by to být úplně špatný, teď už záleží jenom na tom, jakou legendu si vyberu. Samozřejmě, pokud tam bude výběr mezi dvěma legendama a jedna z nich se mi bude hodit do deku, ale druhou budu chtít, tak samozřejmě vezmu tu, kterou budu chtít. Dámy a pánové, už se nám ty dvě legendy točí, bude tady teda na výběr a budeme vybírat mezi Royal Ghostem a mezi Electro Wizardem. Tady už je ten výběr trošku těžší, přeci jen Royal Ghost je jediná legendárka, kterou mám na jedničce, ale
Elektrifizér by mohl jít na trojku. To je hrozně těžký. Já v tuhle tu chvíli chci obě legendy, jo? Fakt jakože hodně. Ale přece jenom Royal Ghost je teďka ještě furt nějakým způsobem v metě, i přesto, že ho nerfli, myslím si, že v té metě pořád je. A jak se na to koukám, tak v tomhle deku je pro něj určitě místo. Takže si zapíšu zapisuju Royal Ghosta, beru si ho a tím pádem může jít Royal Ghost na úroveň 2. Za mě to byl úplně skvělý opening, padl mi Barrel, který jsem moc chtěl, padlo mi Inferno Towerka, kterou taky v deku hraju, padl mi Royal Ghost, který ho můžu dát na dvojku, já jsem super vyspokojený. Plus, za těchhle 500 hrozných korun jsem dostal 50 000 goldů a 2,5 000 gemů. Jak můžete vidět, přečetl jsem je to k mým 51 gemům, já už jsem neměl opravdu vůbec nic. A mimochodem, hádejte, kdo nestihl dohrát Magic Archer Challenge. Přesněji, kdo si v 10 hodin večer řekl, jo, já si ještě zahraju, ono to se končí v 9 ráno, ale já si ještě zahraju, to není problém. Šel jsem spát. Ráno jsem se zbudil někdy kolem 7 hodiny, škola, tohle to šup, a najednou bylo 9, a já, huh? Já jsem zapomněl hrát tu challenge. Takže přátelé, Magic Archer opravdu ještě nemám, proto jsem říkal, že Royal Ghost je moje jediná legendary karta na jedničce. Já si jdu teda postavit deck, vy si užijte nějakou příjemnou hudbičku a vrhneme se na to. Já mám z Vatiky špatný známky. Za to mi prosím nedávajte dislike nebo neodlažujte odběr. Já prostě v Vatice nejsem dobrý, přátelé. Máme těch karet jenom 7, což znamená, že jedna karta chybí. Vůbec, ale vůbec nemám představu, jak to rozhodnout, kterou získat. Vůbec nevím, kterou si vzít. Udělal bych to tak. První věc, která mě napadla, byla, že se podívám do chatu ve svém klanu. A první věc, kterou uvidím, že se někdo requestuje, si vezmu do toho deku jako poslední kartu. Proboha, ať to není nějaký Kentus. Je to Zep, přátelé. Ten se do tohohle deku bude hodit. Jak jste mohli vidět, ty zprávy tam nebyly načetý, do chatu jsem opravdu nekoukal. Pro mě samotného to je velká novinka, to, co tady teda mám. No a poslední věc, která mi v tomhle deku teda chybí, je Goblin Barrel, který na nás číhá. Tadyhle. A když se na ten deck takhle dívám, nevypadá úplně nejhůř. Přece jenom, máme tady Ice Golema, máme tady Inferno Towerku, něco s tím udefendit můžeme, máme tady Zep. A pak tady máme věci typu Barrel, G-Gang, Minioni, Archerky, Royal Ghost. Tohle ten deck je dost zajímavý, připomíná mi to trošku Lockbait. On je to spíš Zebbait, máme tady i ty Minioni, jo. Takže tohle to bych pomenoval částečně jako Zebbait deck. Upgradeuju si Ice Golema na 9, když mi teda dneska padnul upgrade. Jdu si Royal Ghosta na dvojku, když mi tady dneska takhle úžasně padnul, jelikož jsem dostal ještě nějaký ty goldy. Když se na to podívám takhle níž, je tady něco, co bych případně mohl upgradenout. Raketa, to je instant upgrade. Rarky, legendy a epiky instantuju. Upgradeuju instantně a vůbec neřeším, jestli je hraju nebo ne. U těch komunek, jak můžete vidět, to zas tak slavný není. Mám tady kanon na 10, mám tady Spear Gobliny na 10, Fire Spiritky na 10, Skeletony na 10. Karty prostě, které nehraju, neupgradeuju. Je to celkem jednoduchý pravidlo. Deck je teda vyupgradený, myslím si, že ty levely nejsou úplně nejhorší. Já jsem připravený jít do akce. Odklikávám to battle tlačítko a doufám, že se s tímhle s tím deckem dostanu přes 4500 pohárků. Vy mi držte palce, já se pouštím do bitvy. A jedeme. Dneska to vidím na pouze 2 bitvy, nezbývá nám moc času. A jak se na to koukám, nebudu na nic čekat, já to rushnu, já si prostě věřím a jdu Ice Golema a Goblin Barrel. OK, on poslal Hogridera, na kterého tady mám naštěstí úžasnou Inferno Towerku, jeho Hogrider je na maxu, přátelé. Spear Goblini se s tím Barrelem docela snadno poradili, ale nějaký to 5 kill, co jsem mu z té towerky sebral, takže si myslím, že to byl relativně úspěšný push. On poslal Hogridera, já jsem poslal Inferno Towerku, není to zce pozitiv elixir trade. Ale ubránil jsem to a to je důležitý. Hogrider byl na maxu, to jsem musel zahrát u Inferno Towerku, nic jiného jsem tam hrát nechtěl. Vyzkoušíme Royal Ghosta. Odzádu jsem chtěl říct, nechtěl jsem ho dát na most, protože jsem věděl, že tam ty barbary hodí. Splitneme archerky, doufám, že se ten split povedl, jestli ne, tak budu brečet, povedl se, je to výborný. Royal Ghost si s těma barbarama poradí, i přestože jsou na maxu. Royal Ghost se hodí na Invisible Ghosta, já tady těma minionama Distractu Inferno Towerku, Royal Ghost nemá problém s tou, Inferno Towerkou a na towerce jsem neudělal téměř vůbec nic. Týpek jde druhej. Tak to bylo jak těsný. Teď jsem hodil úžasný zep, ale teď jsem si fakt myslel, že ten Hogrider nezabočí. Že si prostě řekne, hej towerko, jdu si tamhle. Fakt jsem z toho měl strach, naštěstí to dopadlo všechno dobře. Ten zep se relativně povedl, týpek neměl nic. Buď ho neměl zrovna na ruce ten jeho zep, anebo ho vůbec nehraje, což by bylo pro mě ještě lepší, když tady hraju tu Inferno Towerku. Nahodím další Royal Ghosta, pravděpodobně mě oplíčí barbarama. Uvidíme ještě, jak zareaguje. To byl jenom můj tip a
Nechal mi ho projít. To bude hodně velká damage. Neříkejte mi, že mu to spadlo. To mi neříkejte. Jemu to spadlo, přátelé. To je taková náhoda. Přesně 1000 hit pointů na towerce. Nebudu na nic čekat. Jestli mu to nespadlo, tak budu brečet já, ale vypadá to, že mu to spadlo. To si děláte srandu. Zrovna ve videu se to povedlo. To je naprosto parádní. Abych chtěl tímto mému novému kamarádovi poděkovat za úžasnou spolupráci při této bitvě. Já doufám, že se tady ještě nějak nevrátí do hry a teďka neudělá nějaký šílený comeback. To už se mu naštěstí nepovedlo. Jak na to koukám, tohle nám uvolnilo nějaký ten čas. A máme ještě furt čas na dvě bitvy, což je parádní. Přátelé, momentálně jsme tady díky tomuhle týpkovi postoupili na 4494 pohárků, zbývá jedna bitva, abych se dostal na 4500. Neříkám, v dnešním videu se rozhodně nedostanu na Challenger 3, ale možná se k němu přiblížím, a nebo taky oddálím. Uvidíme, jdeme do bitvy číslo 2. Doufám, že bude probíhat tak hladce, jako probíhala ta bitva číslo 1. Máme tady týpka jménem War Angel z klanu Lawrence Thunder. Přeju ti všechno nejlepší. Přeju ti hodně štěstí, jsem chtěl říct, já tě ho dokonce i pošlu. Zahrál jsem barel, uvidíme, jak zareaguje. Zareagoval Royal Giant, ten takovouhle reakci jsem úplně... Moje úžasná Inferno Towerka Ice Golem proti minion hrdě na maxu, nějak se mi to seká, bezva. Ogiho Wi-Fi je opět na scéně. Doufám, že si minioni poradí s tím bombrem, než vystřelí. Aha, oni ho nechali vystřelit si dvě rány, což znamená, že mám skoro po towerce. Výborně, dostali jsme soupeře, který hraje Royal Giant deck z Furnisku na maxu. Royal Giant je pochopitelně taky na maxu, pak jsem tam viděl i tu jeho minion hordu na maxu. Zatím to vypadá naprosto skvěle, towerku mu tímto odevzdávám a... Barel tam udělal nějakou malou damage, ale nebylo to nic vážného. Fire Spiritka si stihla skočit, já jsem poslal Royal Ghosta. Doufají, že se něco povede. Doufám, že stihne poslat nějakou blbost typu horda. To bych měl opravdu radost. Ne, neměl, prosím tě, neposílej to. Chcete mi říct, že ten bomber sundá toho na tři rány, jo? Vypadalo to tak, že ho sundá na tři rány toho ghosta. Tak jako tak, jeho furnejska je dole, očekávám, že během pár vteřin tam položí druhou. Očekávám to, ale samozřejmě si to nepřeju z celého srdíčka. Pošlu Ice Golema, dozadu pošlu barel. Teď pošlu miniony, on to docela poslal jako ke straně. Zepnu to tady, ten zep nebyl některak úžasný. Dokonce ani s tou hordou jsem si neporadil. To mě úplně nepotěšilo. Tohle bitva nevypadá dobře. Hrozně rád bych to dotáhl alespoň na remízu, ale nevím, jestli si úplně věřím v tomhle tom. Jdeme další push, Ice Golem, Royal Ghost. Máme tady Royal Gianta, blížícího se na mojí towerku. Tady hodím úžasný zep, doufám, že to hitne i bombra parádně. Hitlo to i bombra. Nekecejte, máme tady push normálně. Na druhé straně máme úžasný push. Nevšiml jsem si, že by hrál nějaký lock nebo něco takového, mám ještě zahrát lock. Máme dorovnáno, přátelé. Teďka půjde Inferno. Ne Inferno. Právě jsem hodil Goblin Gang do Fire Spiritek. Právě přicházím o třetí towerku. Moji nejdůležitější towerku. Tu mi neber. Nech mi jí. To je konec, přátelé. Řekl jsem, že bych alespoň rád dorovnal. Jednu towerku jsem mu sundal. Tu třetí kraunu mu klidně přenechám. Je to špína hnusná s Royal Giantem na maxu. Nebyl celý ten jeho deck na maxu? Já se schválně podívám. Abych si tady mohl postěžovat, že jsem chytl. Kompletně na maxu, rarky i komonky. Děkuju za hru. Pokračujeme hrou poslední, kterou pravděpodobně nedoděláme, protože nemáme moc času. Já jsem to omylem startnul tuhle bitvu, vlastně jsem ji startovat vůbec nechtěl. Posílám barel, posílám G-Gang, musím to rychle prohrát nebo rychle vyhrát. Tady opravdu na nic nebudu čekat. Tadyhle to se relativně povedlo. A parazit, relativní. Často to opakuju, měl bych si na to dávat pozor. Tohle se docela povedlo, vypadá to, že hrajeme proti nějakému lockbaitu, zebbaitu, spíš zebbaitu. Zeb se povedl. Ice Golem docela taky. Pošlu Ghosta, uvidíme, jak zareaguje na něj. Nevím, co by tam mohl ještě hrát. Čekal jsem upřímně Inferno Towerku, ale to by asi nebylo úplně nejchytřejší na toho Ghosta. Poslal teda minipeku, která půjde velmi, velmi rychle dolů. Pokud se teda postarám o tyhle ty archerky, tak nebudou mít minioni nebo towerka problém. Minipeka je dole, výborně. Já posílám Ice Golema s barelem. Je to tam, hrajeme proti Bruce Leemu. To nevím, jestli úplně vyhraju tohle. Připravuju si lock. Pardon, zep na jeho Goblin Gang, který bude někde tady, krásný zep, přátelé. Něco tam možná bude, ten hráč je level 11, takže můj Goblin Gang na něj funguje úplně perfektně. Tohle už tak perfektní není ten Hograider, je totiž na 10 a já tady dostanu teďka hezky přes zadek. Posílám barel, uvidíme, co tam udělá. Minipeka je tady, zep jsem neměl na ruce, takže ho tam házet nakonec ani nebudu. Nebo víte co, já ho tam nakonec hodím. Zep je tam, on poslal Mindra, já to tady udefendím krásně Goblin Gangem.
Místo toho, abych hrál, tak jsem tady resetoval webku, takže jsem přišel o towerku, to je naprosto skvělý. Týpek tady brečí, samozřejmě si tu towerku vůbec nezasloužil, já jsem totiž vůbec nehrál, takže mu to vůbec nepřeju. On tady nahodil takovouhle sviňárnu hnusnou. Já doufám, že se mi to povede ubránit, myslím si, že nebude problém. Věřím tomu, přátelé. On se směje z celého svého srdíčka nechutného. Pravděpodobně tady zepnu nějaký goblin gang, ne, to se úplně nepovedlo. Ale jo, máme tady nějaký ten push, přátelé, máme ho tady. Podívejte se, archerky tam dávají neskutečnou damage, towerka je dole. Teďka bude pravděpodobně Hogridera, já mám Inferno, který ještě neviděl, takže bude rozhodně překvapený. Tady to máš, kamaráde, překvápku na tebe. Zepnul to, ten zep mi přišel, on byl vlastně dobrý, chtěl jsem říct zbytečný, protože tam budou jeden Hogrider hit, ne dva, je to výborný. A teďka už to jenom nepokazit, no. Myslím si, že nebude problém. Miner, aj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 
Já mu ho zepnu, protože chci jenom jeden hit od něj dostat. Nechci samozřejmě žádný, jo, ale ten jeden hit je jako maximum. Krásný Ice Golem, který to tady tankuje všechno. On hraje minera, já mám připravený zep na jeho bety, který přijdou někam semka, nepřišli, nevadí, dobře. Stává se, jsou tam. Končím. On mi tady teda pláče, chudáček, ale bet je na towerce. Hawk, já na ně nic nemám. Hawk společně s Betem mi dodělávají towerku na poslední vteřinu. Já končím, přátelé, s tímhle s tím videem. Máme tady jednu výhru a ta výhra byla od týpka, který se odpojil z neznámého důvodu. Takže tady ten deck není úplně dobrý. Každopádně neskládal jsem si ho do... Právě se mi vypla webka. To je... Ah. Ona se mi vybila, kámo, já tohle nedávám, prostě tadyhle ten deck není úplně nejlepší, samozřejmě dostal jsem ho z čestky, neskládal jsem se úplně dobrovolně, to jsem chtěl říct, teď jsem to dořekl, já bych vám chtěl poděkovat, že jste dokoukali tohle video až do konce, užijte si obrázek, který tam teďka máte, je to fotka, kterou naprosto zbožňuju, dejte samozřejmě po tohle video like, přihlašte odběr, já se na vás těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj, proboha. Ještě jednou ti děkuju za zhlídnutí tohle z toho videa a docela by mě zajímalo, jestli si ho dokoukal do konce, takže pokud si tak učinil, tak bych tě poprosil, aby si do komentáře napsal něco ve stylu hashtag dokoukal jsem nebo hashtag dokoukáno, uděláš mi velkou radost. Díky.